Otrokovické letní slavnosti letos opět navštívili tisíce lidí. Dopravní policie spustila preventivní akci na alkohol a startuje 47. ročník Barum Czech Rally Zlín. Dobrý den, vítám vás po krátké prázdninové odmlce opět u vysílání televize Otrokovice. A rovnou se podíváme, co se zásadního odehrálo v našem městě i jeho okolí v letním dovolenkovém čase. Tradičně největší prázdninovou akcí jsou bezpochyby letní otrokovické slavnosti. Ty opět přilákaly tisíce návštěvníků a stejně jako v minulých letech přijeli do Otrokovic i zástupci partnerských měst, a to ze Slovenska, Polska i Maďarska. Pro obyvatele Otrokovic a blízkého okolí jsou otrokovické letní slavnosti příjemným zpestřením nabídky letních venkovních akcí. Pro představitele města jsou však slavnosti příležitostí dále prohloubit vzájemné vztahy s partnerskými městy Otrokovic ze Slovenska, Polska a Maďarska. Pozvali jsme všechna partnerská města, zástupce, vrcholové zástupce těchto partnerských měst, a já jsem zmínil při tom úvodním slově, že vlastně otrokovické letní slavnosti vznikly na základě zkušeností těch našich partnerů, kteří už tyto třídenní akce dlouhodobě pořádají. Takže to byl jakoby první produkt k té naší vzájemné spolupráce. No a já se zmíním třeba o tom posledním, který proběhl zhruba před 2 měsíci, a to byl první ročník dětské olympiády partnerských měst, no a řeknu otevřeně, že byl velmi úspěšný a všichni a hlavně děti to hodnotili velice pozitivně a už se těší na ročník druhý. Takže je vidět, že se nesetkávají jenom politici, ale že politici, když se setkají, tak vždy vymyslí prostě nějakou další akci, a můžu říct, že všechny, které jsme takto dali společně dohromady, tak byly úspěšné a budou se opakovat. Předpokládám, že i v době, kdy třeba my už tady nebudeme, ale to vedení města, že bude držet tuto linii a bude rozvíjet vzájemnou spolupráci. Na počátek musím poděkovat starostě za zaproszení v jménu své celé delegaci, ponieważ to vaše święto, to jest dla nas takie naprawdę ogromne wydarzenie. Nasza współpraca układa się bardzo dobrze, ze względu na to, że to nie jest tylko współpraca na papierze, ale ta współpraca odbywa się w różnych jakby obszarach. Choćby nawet najlepszym takim przykładem była ta olimpiada, która została w tym roku zorganizowana przez Otrokowice, i to był najlepszy przykład tego, że my czterech burmistrzów z różnych krajów potrafimy się dogadać i właśnie ze sobą rozmawiać właśnie na korzyść właśnie tej naszej dobrej współpracy. Ta współpraca między partnerskými mestami a zvlášť medzi Otrokovicami je skutočne nadštandardná. Je to niekoľko rokov, ktorí sa spolu mesta takto stretávajú. Náš pán primátor z Dubnice nad Váhom, pán Gašparík, fakticky dával dokopy tieto partnerské vzťahy aj medzi Vácom, medzi Zavadským, takisto medzi Vácom a medzi Otrokovicami. To vzniklo, že vznikla plne hodnotná štvorka, Vyšehradská štvorka, ktorá si myslím, že pracuje možno ďaleko lepšie ako tá politická Vyšehradská štvorka, čoho je aj veľmi dobrým svedkom toho, že skutočne tých všelijakých projektov, ktoré sa pri tých jednotlivých stretnutiach hľadajú, sa dostávajú časom do praxe, a to je to, jak som aj spomínal pri hovore, je to cyklo jízda, ktorá sa uskutočňuje medzi Dubnicou a Otrokovicami. Takisto boli teraz ako tá olympiáda Vyšehradskej štvorky základných škôl, a práve pri týchto stretnutiach sa hľadajú ďalšie a ďalšie možnosti, ako tú spoluprácu možno ešte posunúť stále niekde hore vyššie a hore vyššie, ale myslím si, že skutočne tá spolupráca je na veľmi vysokej úrovni. Nagyon fontos Vásváros életében a visegrádi gondolat. Sa tešíme tomu, že vyhradská myšlienka na dobrú pôdu padla. Mi hosszú évekkel ezelőtt meghatározottuk azokat a feladatokat, amelyek ahhoz szükségesenek, hogy Vácvárosa a visegrádi testvérvárosokkal egy olyan partner kapcsolatot építsen ki, amely kulturális, sport és egyéb vonalon jelentős eredményeket tud elérni. Na to sme boli, aby sme pracovali na tom, že Vyšehradská štvorka, to tieto 4 mesta, ktoré sú tu medzi nami, aby sme spolupracovali v kultúre, zdravotníctve, školstve, v športe a v iných obciach, veciach.
Ennek nagyon szép állomása volt az idei olimpia, ahol a testvérvárosok részt vettek, és nagyon bízom abban, hogy a jövőre vonatkoztatva is hasonló programokat tudunk majd megszervezni. Úspěšná byla ta činnost Olympie pre mládež a doufáme, že se s tím neskončila, ale v budoucnosti půjde dělat tato myšlenka. Preventivní akci spustila dopravní policie společně s otrokovickým odborem dopravy. Při namátkových kontrolách policisté zjišťovali, zdali řidiči před jízdou požili alkohol. Kdo prošel bez ztráty květinky, jako odměnu obdržel plechovku nealkoholického piva. Akce se uskutečnila na hlavním tahu z Otrokovic do Zlína v dopoledních hodinách, kdy místem projíždí vyšší počet automobilů. Akci řídím piju Nealko. Ve spolupráci s policií České republiky a partnerskými pivovary pořádá město Otrokovice kampaň řídím piju Nealko. A to zejména tady v těch letních obdobích, protože z hlediska dopravní nehodovosti jsou riziková. Nealko pivo je řidičům nabízeno jako plnohodnotná alternativa. Řekla bych, že je svěží, chutná stejně jako alkoholické, avšak ta výhoda je, že v podstatě nemá ty negativní účinky toho alkoholu. Myslím si, že ty osvětové projekty mají nebo jsou účinnou formou, jak podpořit zodpovědnost lidí usedající za volant. Řidiči, kteří dneska projdou dechovou zkouškou a jejich silniční kontrola je v pořádku, pak odměníme nealkoholickým pivem. Riziko, že řidič s 0,3 desetinami až 0,9 desetinami promile alkoholu v krvi způsobí dopravní nehodu, je zhruba pětkrát větší než u řidiče střízlivého. Pokud už je hladina alkoholu v rozmezí 1 promile až 1,4 promile v krvi, pak dokonce ten řidič riskuje 128krát více než ten střízlivý. Stále zůstává určité procento těch řidičů, kteří za volant usednou i po požití alkoholického nápoje a my tady tímto projektem chceme podporovat preventivní projekty šířící osvětu, které jsou vždy dle našeho názoru účinnější než jakýkoliv trest. Nezapomínáme teda i na cyklisty, i když tady nám teda moc cyklistů nejezdí, dneska jsme ještě žádného cyklistu nezastavili, ale určitě i v té osvětě v rámci cyklistů budeme pokračovat, protože cyklisté si neuvědomují, že i pro ně platí stejná pravidla jako pro řidiče motorového vozidla a protože cyklistika je v poslední době čím dál tím více populární, tak i mezi nimi jsou lidé, kteří, mezi cyklisty jsou lidé, kteří prostě požívají alkohol. 85. výročí tragické letecké nehody Tomáše Bati si přímo na místě neštěstí přišli připomenout zástupci radnice i široká veřejnost. Tomáš Baťa společně s jeho pilotem Jindřichem Broučkem zahynuli v troskách letadla při služební cestě do Švýcarska. V areálu Tomy, v téměř zapomenutém koutku průmyslového areálu, se u pomníku Tomáše Bati připomínaly hodnoty lidského života, ale také si zúčastnění společně pod taktovkou hudebního mistra Zimáka zaspívali některé oblíbené Baťovy lidovky. Tomáš Baťa předběhl svou dobu nepochybně o několik desetiletí. Otisk Tomáše Bati v historii je určitě mnohovrstevnatý a mnohostranný, takže bychom o něm mohli mluvit ještě velmi dlouho. Ale popravdě, žádná slova nepostačí, aby dokázala vyjádřit život člověka. Tím méně člověka, kterým byl pan Tomáš Baťa. Pojďme proto tomuto velkému muži věnovat sice tichou, ale upřímnou vzpomínku. Startuje další ročník Barum Czech Rally Zlín. Letošní Barumka se opět z části jede v okolí Otrokovic a již tradičně využije servisní zázemí v areálu zdejší pneumatikárny. Jedním z partnerů mistrovství Evropy je také město Otrokovice, které se na tradiční soutěži vždy nějakým způsobem podílí již 47 let, tedy od prvního ročníku legendární soutěže. Znamená to, že tento podnik trvá bezmála 50 let.
jedním z partnerů vlastně i město Otrokovice a já jsem rád, že jednak to město podpořilo, jednak na tom participuje. Navíc je to přínosem i pro zlaté služeb, restaurace, hospody, kdy samozřejmě předpokládám a přeji pěkné počasí, aby se vytočilo co nejvíce piva, aby z toho měli užitek více lidí, více podnikatelů. Navíc je tady vlastně obrovská návštěvnost těch diváků, co milují ten motoristický sport, zejména závody automobilů. Barum Rally, Barumka, lidově je to opravdu historický pojem, já si dovolím říct tím způsobem, možná to řekne dnes, už je to jako takové genius loci z Línského kraje. A já, druhá věc je taky, a je potřeba zmínit, že dlouholetým partnerem vlastně stálým a jediným tím nejvýznamnějším je společnost Barum Continental, která sídlí v Otrokovicích, která nejenom podporuje tuto Barumku, ale i další akce, i městské, takže já si vážím i této spolupráce a těším se na další ročník. A k té 50, aby to opravdu ta Barumka vydržela a jak se říká lidově, když je to svazek manželský, je to zlatá svatba, takže snad to bude zlatá svatba mezi Barum Continental a pořadatelem Barum Rally. Letošní Barumka patří mezi nejlépe obsazené rally v Evropě. Máme vlastně velmi bohaté startovní pole. K největším favoritům se řadí Jan Kopecký, pětinásobný vítěz Barumky, dále úřadující evropský šampion Kajetan Kajetanovič, Brian Bufier, Bruno Magalhães, na samozřejmě česká špička, to znamená vedle Honzy Kopeckého je to Pavel Valoušek, je to Václav Pech, je to Roman Kresta, který se po třech letech vrací a spoustu dalších předních posádek. To je pro dnešní den vše. Užívejte si konec prázdnin a těším se na viděnou.